Vítám všechny fanoušky adventur u druhého dílu Art of Murder. Ta jednička mě opravdu velice příjemně překvapila. Já jsem jako od toho moc nečekal, nakonec ta firma, která zatím stojí, City Interactive, je opravdu nechvalně proslulá tím, že vytváří hry, které nemají zrovna vysokou kvalitu, jo. A to říkám ještě hodně slušně. Nicméně, i když to vlastně byla jejich adventurní prvotina, tak mě to fakt jako příjemně překvapilo. Já vím, to technologické zpracování prvního dílu Art of Murder bylo slabý. Jo, to je jasný. Byla tam spousta chyb a vůbec bylo to takový jako trošku komplikovaný, trošku kostrbatý. Ale velice příjemně mě překvapil ten příběh, jak to bylo vypointovaný, to odhalování mě opravdu bavilo a ten námět o té expedici a následný pomstě, to jako mělo šťávu. Takže jsem byl opravdu velice zvědavý, jak si tvůrci poradí s druhým dílem, jestli to bude lepší nebo horší. No, bohužel četl jsem pár recenzí, který většinou na této hře kritizují neskutečnou naivitu. Je dost možný, že po stránce logiky a nejenom toho, ale i vystavení příběhu a scénáře, to bude o dost slabší než jednička. Ale zkrátka i tak do toho jdu s tím, že jsem prostě nabuzený na další tenhle ten detektivní příběh a myslím, že budu schopen opět autorům ledacos odpustit, pokud to bude mít šťávu a napětí. A doufám, že bude. Už na základě té úvodní animačky to vypadá velice zajímavě. Máme tady zkrátka nějakýho vrahovna, který se baví tím, že ty mrtvý těla naaranžuje na provazy a zavěsí někam ke strpu. No, musí si na tom udělat spoustu práce. Musí být asi dost silný, aby to vůbec zmáknul. No, uvidíme, jestli se nám podaří jeho identitu odhalit. Zkrátka, pojďme na to. This scenery is like in a Degas picture. Teda, zahájili jsme hru a jsme okamžitě vrženi kamsi. Máme tady mrtvolu. Ale to není ta mrtvola z té animačky. A už to začíná. Možná, že tenhle ten druhý díl opravdu nebude tak dobrý jako jednička, že to bude opravdu trošku hloupý. No. A tak snad zjistíme, co se to tady vlastně děje, jakou to má spojitost s tou první vraždou, kterou jsme viděli v animačce. Máme tady opět naši starou známou hrdinku. Po její dovolené na Maltě se opět vrátila do práce. A máme tady dalšího seriového vrahouna, no. Tak jo. Fotoaparát máme u sebe. Podobně jako u Kronik si můžeme každý předmět v inventáři takhle zblízka zobrazit, což je docela fajn. My mobile number is on this card. Pak tu máme naši vizitku. Tady vpravo máme hlavní menu, zobrazení aktivních míst na ploše a pak tady máme pár nových věcí. Už nemáme takový to naše PDAčko z jedničky, ale máme jenom tenhle ten mobil, kde můžeme zavolat. Máme novýho šéfa, no není se čemu divit, ten minulej dopad tak jak dopad. Tak zkusíme třeba prozvonit tady bose. No, tak to se moc nepovedlo. A pak tu máme ještě zápisník. Tady se nám zobrazují dialogy, dále poznámky. Momentálně žádný nemáme, to je vlastně něco jako náš osobní deník. Je to v podstatě stejný jako v kronikách. A dokumenty. A ty tady už nějaký jsou, takže si je pojďme projít. Policejní zprávy. Ouzdro 2007, 1252 vražda, podezřelý muž, 45 let, oběti Luke Crispin, popis události, vražda v New Orleans, jo, to bude ta z animačky. Na 2007, 3.8. oběť byla 48 let starý muž, Luke Crispin, nalezený v hangáru, který se nachází v okrajové části města. Tělo bylo zavěšeno pod stropem několik metrů nad zemí pomocí lana. Lana vázané na zápěstí a kotníkách
způsobily odřeniny. Při zkoumání mrtvoly nebyly nalezeny stopy omamných látek a nitroglycerínu. COD, příčina smrti, vykrvácel přes podkolení tepny, kterými byl učiněn otevřený řez. Prach zanechal malé dřevěné panenky, oblečené do šatů francouzské revoluce. Žádné informace o výrobci panenky. Policie byla informována o těle anonymním volajícím. Máme podezření, že informátor mohl být pachatel. Sepsáno detektiv Paul Johnson. Další zpráva. 2007, opět vražda. Krycí jméno Loutkář. Oběť Marie Parker. Popis. Oběť je Marie Parkerová, 30 let, objevená 10.6.2007 v Houstonu, Texas. Tělo vyselo na zdi svého vlastního domu na okraji města. Příčina smrti vykrvácela přes podkolení tepny, krev byla vyčerpána z celého těla. Pitva našla stopy omamných látek a nitroglycerínu v těle. Háky byly zabodnuty v těle v blízkosti lopatky a kyčle. Pak sloužily k zavěšení těla. Dřevěná panenka byla nalezena na místě činu. Sepsáno detektivem Rogerem Smithem. Teda... To je Brutus. Další vražda. Stejný rok. Krycí jméno Loutkář. Oběť Jean Murphyová. Popis. Oběti je 45 let, stará učitelka angličtiny. Jean Murphyová z Memphisu. Zemřela 12. září 2007. Její tělo bylo zavěšené na školních žebříkách v tělocvičně základní školy v Memphisu. Panenka byla nalezena u jejich nohou. Byla oblečena do období francouzské revoluce, která se stává loutkářskou ochranou známkou. Z těla byla odčerpána krev, takže použité háky na maso nezpůsobil krvácení. Při pitvě byly objeveny nitroglycerin a stopy omamných látek v těle. Také rána pod kolen byla nalezena, což naznačuje, že COD je krvácení. Tělo bylo nalezeno školníkem, sepsáno detektivem Rickem Sutherlandem. A čtvrtá vražda. Policejní zpráva, ale to už je rok 2008. Podezřelý žádné údaje oběť Gilbert Marmontel. Popis události oběti Gilbert Marmontel, 53 let, spisovatel z Tours. Tělo zavražděného muže bylo nalezeno 15.1.2008 v lovecké chatě v jednom z lesů u Tours. Spisovatel hledal inspiraci a téma jeho nové knihy. No to teda... Čistič, který přišel jako obvykle, viděl, jak tělo viselo na zdi pokoje pro hosty. Pitva ukázala některé stopy omamných látek a nitroglycerin. COD je krvácení v ráně na podkolení tepně. Krev byla odvedena z těla. Soudě podle stop byla vražda spáchána jinde. Prach zanechal dřevěnou panenku oblečenou do šatu období francouzské revoluce. Sepsáno detektiv Sebastien d'Alembert. A? Ten se teda rozjel, ten loutkář. A tohle je teda už pátá vražda? Psychologický profil. Loutkář, pohlaví mužské. Věk 35 až 45. Loutkář, alias sériový vrah, vraždí své oběti na jihu USA od srpna do prosince 2007. Loutkář věnuje spoustu času a úsilí k vraždě své oběti netradičně. Každé mrtvé tělo neobsahuje téměř žádnou krev, což naznačuje, že oběti mají v těle některé léky, které urychlují tok krve. On má velké znalosti medicíny a farmakologie. Jeho oběti jsou použitím omamných prostředků omráčení. Pak ránou podkolení tepny je nechá vykrvácet. Také jim dává nitroglycerin, který rozšiřuje cévy a průtok krve běží rychleji. Před rigor mortis pohybuje svou obětí na vybrané místo a zavěsí, obvykle pod strop nebo na stěny. On je pravděpodobně v dobré kondici a silný muž, protože zavěsit tělo dospělého muže vyžaduje značnou fyzickou sílu.
Stopy z míst orgánu vyplývá, že loutkař zabije své oběti jinde. Na místě činu je malá dřevěná panenka, na sobě má oblečení období francouzské revoluce. To může znamenat duševní nemoci, psychózy nebo silný vliv minulosti na zabíjení. Plány loutkáře, který pro každou vraždu pečlivě vybírá své oběti, jsou opatrné. Zná jejich denní režim, což znamená, že trvá nějakou dobu, kdy je pozoruje. Pravděpodobně jeho oběti mu nebyly osobně známé. Neznáme vztah mezi obětí a vrahem. Pracujeme na nalezení motivu vraha, připraveného psychologem doktorem Brentem Holmesem. Aspoň víme, s kým máme co dočinění. A tohle je co zač, inspektor? Good evening. I'm Nicole Bonnet from the New York FBI office. Bonsoir. When did it happen? I'm sorry? Since when is the 18th District a part of New York? My visit was arranged. Didn't your boss tell you? We've got a custom here. We try not to annoy other people too much before the weekend. I see that courtesy toward women is no longer practiced in Paris. Oh, I'm sorry, mademoiselle. If you've come here just to enjoy Paris, I'm happy to serve. Your superiors have asked the FBI for help. I came here because you suspect that a serial killer we've nicknamed the Puppeteer has moved to France. I must warn you that you won't be allowed to partake in any investigative actions. Don't worry. I'm not here to take the credit. I'm just an observer. Well, in that case, please don't touch anything. Tak, oni nás sem pošlou, abychom jim vypomáhali během vyšetřování. A tenhle ten inspektor o to ani nestojí. No to je teda paráda. Can I ask a question? Of course. The Yanks are allowed to learn too. How was the woman killed? We'll know that after the autopsy. I don't see any wounds or traces of blood. There are numerous other ways of killing a human being. Yes, but our puppeteer ties his victims, cuts their arteries, and lets them slowly bleed to death. Such a lack of haste indicates great self-confidence. If it really was the puppeteer who killed the danseuse, he must have killed her earlier and brought her here already dead. Why go to all this trouble? That's the very essence of this case. The effort put into murdering a beautiful girl and posing her like in a painting by Degas. You Americans are crazy about our artists, aren't you? The killer doesn't have to be American, but as far as we can tell, he's stopped killing in the States. A Frenchman, perhaps. He's an artist, am I right? All we know about the puppeteer has been sent over to your department. I'll read it on Monday. But now, we deserve a short break. I would like to invite you for Margaret de Canard to a certain restaurant. Cože? Že tady je mrtvola? Tak já nevím, tak já bych čekal, že se na pochodu je tým a začne sbírat stopy. Dobrá, nejsme v nějakém seriálu, jsme v adventuře. To znamená, v adventurách to většinou všechno odře hlavní hrdina. Ale i tak. Snad bude vyšetřovat, ne? Could I stay here a bit longer? My colleagues are waiting for me. I'd like to look around a bit more. It's never too late to learn, but to pass up on gourmandise, as you wish. Thank you, Inspector. But please, don't touch anything. That officer will stay here until the coroner arrives. I'll make it. It won't take long. Do you know why I took this particular man along with me today? Because you don't like him? Oui, bravo! So you're staying here after all? No, I'll be gone in a moment. He's gone at last. A truly unpleasant frog. Takže ten francouzský Colombo jde na oběd a my jako co? Budeme pátrat na místě činu, aniž bychom čekali na nějaký tým specialistů?
No tak fajn. Jenomže my u sebe toho moc nemáme, žádný vybavení, jenom ten foťák, to je asi trošku málo, že jo? Támhle mrtvola, tak jasně, tou bychom asi mohli začít, ale nejprve by to chtělo získat nějaký užitečný předměty. I sometimes regret that I stopped taking piano lessons. Můžeme něco zahrát? No, to by stačilo. Nicole Bonnet speaking. Do you know anything about our killer yet? Well, we do have another dead girl here. I'm just not sure if it's the puppeteer's handiwork. It might be a copycat. After all, the press wrote a lot about him, even in France. Find out as quickly as you can. The French asked for our help, but the inspector's keeping all the information away from me. Could you intervene? Not everything can be done through official channels. You'll have to convince him. He doesn't want me here. Well, perhaps he feels threatened, you know, on a professional level. What? You don't know that feeling? Either way, collect some documents and photos and send them today. I can't work behind his back. Listen, you don't have too much time. My accountant is questioning me about these bills from Paris. These can't drag on endlessly. I'm doing the best that I can. I want this trip of yours to be a success, but if something goes wrong, I won't be the one going down. Is everybody already scared of me? Enough of that. Get to work. No, to je teda Does paráda. The Bureau want me to fail? I have to show them I can manage without their help. Jako já nemůžu za to, že s náma prostě francouzská policie odmítá spolupracovat. A to, že se mu to zdá drahý, tenhle ten náš vlet, no tak já jsem neměl posílat. Tche, to je zase nějaký namyšlený frája. Sedne si do kanclu a myslí si, že tomu rozumí, no tak jo. Budeme muset teda pátrat na vlastní pěst a všechno zjištění posílat na ústředí k nám. Jo, tak to je fakt super. Tady je nějaký stůl. A modest table for office tasks. It's blocked. Šuplík je nějaký zaseknutý nebo co? A co ten vedle? Jo, tady je věcí. Pěkný. This stapler is so heavy that it can be used as a hammer. Takže máme sešívačku, pořádně těžkou. Sheets of paper in a dancing room. Seems we have a new Degas here. Spoustu prázdných papíru, to se bude hodit. Pásku. Widely available and indispensable for field work. Such plastic bags can also be used in a different way. A pytlíky, třeba na důkazy, jasně. Tady, počká, tady je nějaký tlačítko. Ale... No vida, vida, vida. A jsme uvnitř, tak co pak tu máme? Me smoking a pipe? I would reek of tobacco just like my grandpa did. Last thing I need is to grow a beard. The cotton wool is probably used to wipe sweat from the forehead. Vata, A box of old matches. No, už jich je tam jenom pár. This tool must have multiple uses. Čistička dýmek. To jsem v reálu nikdy neviděl něco podobného. The names on this list mean nothing to me. Asi to bude tím, že nekouřím. Počkat, ale tady jsou nějaký jména. Možná to je příchod jednotlivých lidí, kteří jsme přišli do toho sálu. To by mohlo být důležitý. Možná bychom to měli nějak zaznamenat. Možná
Možná takhle. Jo. A complete set for open-air macro photography. A máme jednu fotečku. Škoda, že si je nemůžeme nějak prohlídnout. Bohužel to nejde. Tak, máme nějaký věci. A co tu máme dál? Pojďme se podívat na tu mrtvolu. I should take a photo of the body. Jasně, tím začnem. Tak, úsměv. Is this knocked over chair the proof of a struggle or an element of the stage design? Did the killer break the mirrors because he couldn't stand his own reflection? Someone took a lot of effort to make this little doll. I should secure this piece of evidence. Jasně, ale vyjde se ta loutka do toho pytlíku. Someone took a lot of effort to make this little doll. No teda, to je pěkně morbidní. Něco takového bych si doma teda vystavit opravdu nechtěl. Ještě by mě to strašilo ze sna. Fuj. I shouldn't touch the body without zavěšená na hácích. Why aren't there any traces of blood? Ale má u pusy nějaký divný drobky, co to je? What are these strange crystals around her lips? This won't work. Jestli by to chtělo nějak vzít vzorek? Chtělo by to mít takový ty vatový tyčinky, které jsme používali v prvním díle. Možná bychom si mohli nějakou vyrobit. Voila! I have a swab of cotton wool for taking samples. No, vypadá to dobře. This sample should be examined in the lab. Těžko říct, co to vlastně je. Radši to strčíme do dalšího pytlíku. The samples are now more or less secured. Yeah. A jaký další stopy tady máme? What an amazing view. I wonder if I'll find some time to get on top of the Eiffel Tower. They missed this fingerprint. I think that the inspector will find it most interesting. Hele, hele, hele. They missed this fingerprint. Otisky. I think that the inspector will find it most interesting. Ale otázku je, jak bychom je mohli sejmout. No, vyfotíme to. A teď jak ty otisky sejmout? Oblepit na papír, to je asi hloupost, že jo? No can do. No jasně, to nebude fungovat. Nevím, nic mě nenapadá. A tady ještě pootevřený okýnko. Trial and error, they say. There's a sign on the glass. Vypadá to, že na té tabuli je namalovaný nějaký kříž. Asi by to chtělo to okno zavřít, ale patrně nemáme jak. Naše hrdinka tam asi nedošáhne, že jo? No jasně. Nedošáhne, no. Takže bude muset něco dlouhýho najít. This place has seen better times. To teda. Ale koště. Nebo teda smeták. Jo, to by se možná dalo použít the na zavření toho okna. Clearly finds savings wherever he can. A co strážník tady? Do you have a pencil? Will a pen do?
No, I need a pencil with lead inside. Hang on, I do. You can keep it, I don't need it. Thank you. Thanks, that's all. Did the artists of old use such pencils? Tuška. Small wonder there's no light there. Vypadá to, že to je totálně zničený. Chtěl by to asi opravit světla, ne? It's dark in there. Were you able to examine the room without proper lighting? A few hours ago the light was better. The windows are really big. Right. But wasn't anybody interested in the fact that the wiring was broken in a rehearsal room? Do you have any ideas? Maybe the killer did it. But why? Couldn't he simply turn the lights off? Perhaps he wanted to hide something from us in the darkness. I have to check that. Or, conversely, maybe he wanted to draw our attention to something. That's quite an original thought. Maybe he's an original killer. Let's hope not. Thanks, that's all. Maybe I should examine this room a bit more. Maybe the inspector missed something. No jo. Ještě zdaleka nejsme hotovi. Tak, pojďme se tam vrátit. Ale, tady je vypínač. No jo, ale prout nejde, takže... The fuses are still blown. Je to k ničemu. Podíváme se na ty otisky ještě jednou. To, že naše hrdinka si vyžadala tušku a že jí konkrétně šlo o tuhu uvnitř, mě tak trošku přivádí k takovému nápadu, který sice je šílený, ale co víte. To možná, že logika v této hře nebude úplně na místě, ale dobrá, prostě zkusíme to. Potřebujeme z té tušky dostat tuhu. Takže ji rozmáčkneme. Jo. Getting the lead out will be much easier now. No, tuhu máme. Teď ji rozdrobíme na papír. Tak. The powdered lead formed an irregular shape. Rorschach test? A teď to tam oblepíme. Jo. Tak se to zvýraznilo, což je teda podivný, ale tak dobrá, no. Nebudu na tím moc radši přemýšlet. Ale to zdaleka není všechno. Sice jsme ty otisky zvýraznili, když si vezmu, jak je to jemný, jo, že by se to dalo prostě... No, dobrá. Ale teďka stejně musíme vymyslet, jak ty otisky sejmout. Možná... I hope that there are enough details on this print to make it identifiable. No, to bude teda výborný. Jo. The fingerprints are much more visible now. A je to. A co s tím? Dáme to do obalu? Nicole, think. Ne, to je zbytečný, nevadí. Tak, teď se podíváme na to okno. Sundali jsme A wooden násadu. Stick. That's rare these days. S její pomocí by to mělo jít zavřít. No, je tam evidentně nějaký kříž. Did the killer leave this sign? Možná bychom si to měli vyfotit jako další důkaz. Počkat. Jak to problesklo, tak to vypadalo, že je to úplně rudý. To je možná namalovaný krví. Teda. Ale proč by někdo... Nebo teda, proč by vrah namatlal kříž tady na tu okenní tabulku. Jako kdyby tím chtěl tu tabulku označit, ale to je divný, ne? Ten kříž teďka v tom svitu zapadajícího slunce světluje tohle prkno. Možná na tom je něco zvláštního. No jo, tahle parketa je nějaká popraskaná. Ale jak mohl vrah vědět, že tu budeme zrovna v tu dobu, protože o hodinu později nebo o hodinu dřív by ten sluneční paprsek už dopadal někam jinam.
No, opravdu to vypadá, že tahle ta dvojka bude poněkud naivnější než ta jednička. The shadow clearly points to one of the planks. Možná bychom to mohli nějak vypáčit třeba tímhle. Ale 1793. Nebo by to mohl být letopočet. 1793, to je doba francouzské revoluce. 93, to je snad dokonce počátek jakobínského teroru. No, tehdy se gilotina opravdu nezastavila. To byl masakr. Až nakonec pod gilotinou skončil i ten, kdo ten jakobínský teror zosnoval. Tomu říkám spravedlnost. Co s tou parketou? Je to v podstatě důkaz, že jo? I should secure this piece of evidence. No jo, ale vejde se nám to do pytlíku. Zkusíme to. Jo. This piece of evidence seems properly prepared for transport. Ty pytlíky jsou větší, než to vypadá. No, každopádně mám pocit, že jsme to snad dokázali zajistit tady všechno. Rozhodně mě nic dalšího nenapadá. Aren't you bored with this waiting? Oui, I am, mademoiselle. All my colleagues have gone to a restaurant and are now off for the weekend. I'm leaving, don't worry. But first, listen to me carefully, please. Of course. Here is the evidence. Please, give it to Inspector Petty. On Monday? Maybe you can still catch him at the police station. He sure won't be thrilled. Tell him I found new traces and a clue, possibly written by the killer. That will floor him. Will you spare a few minutes of your weekend for this? Oui, mademoiselle. The inspector has my card with the address of the hotel I'm staying at. If he's got any questions, he can call me at any time. Very well. I'll tell him that. I'm finished. Are you leaving now? No, I have to wait for the guys to come pick up the body. Takže jsme hotoví. Je dost možný, že máme nějaký nový zápis v deníku. Jo. 15. dubna 2008 v Paříži je zkušebna baletu. To je vlastně shrnutí toho, co se událo. Inspektor Petty mi dává některé obecné informace o zločinu na místě. Oběť, mladá žena Elizabeth Soupalt. Sorry, nevím, jak se to čte, fakt jako ne, francouzský jména nedávám. 30 let, na sobě baletní šaty a připojené na stěnu v sedící v přímené pozici. Krystaly nějaké látky přítomné na rtech. Žádné stopy krve. Není dostatek světla v místnosti. Elektrické kabely byly roztrhané. Vzal jsem si učitelův poznámkový blok s názvy tříd účastníků z šuplíku. Ve spodní části okna je otisk prstů. Nahoře někdo u otvoru okna nakreslil kříž. Stín, který mi ukázal volné prkno na podlaze. Na prkně někdo, patrně sám vrah, napsal 1793 krví. Do té doby příjemný rozhovor se šéfem, který netrpělivě čeká na nějaké závěry. Poté, co uběhl jen jeden den, ptám se policisty, jaké shromáždil důkazy. Inspektora a jdu do hotelu poslat fotografie. Takže tohle je hotel, kde bydlíme. Aha. Ale než půjdeme tam, tak bychom se měli porozhlídnout okolo. Koukám, že tady je kavárnička, pěkný, i když takhle pozdě večer tady už asi nikdo nebude. I don't have time for a coffee now. To jsou nějaký děti, já už jsem si říkal, kdo to tam běží.
Takže takhle máme výhled na celou ulici. Tady je kavárna, tady je hotel. Možná to spolu dokonce souvisí, není to jeden a ten samý podnik? Tady poletuje hejno komáru nebo nějakých mušek. A small, cozy, classy hotel. Jo, docela prýma hotýlek. The guests must feel safe here, if their suitcases stand around here for hours unattended. Tulips, are these Dutch? I love bonsai. Jo, hlavně asi kvůli tomu, že nejsou moc velký. Key locker for the owner's use. Tak si pojďme promluvit s recepčním. Bonsoir, how was your day? Busy. Then it's time to eat something. Not really hungry, but all right. What would you recommend? Hachis parmentier, it's a casserole made with potatoes and minced meat. I think I would prefer something plain and simple. I'm afraid we don't serve pizza. You already know what I like. I'm sure you'll come up with something. Oui, madame. You will be pleased. All right. I'm going upstairs now. I have to make a phone call. It's very important. Please come down in half an hour. Thanks. That's all. Je zvonek, že bychom zazvonili, když recepční stojí hnedka vedle. The owner is standing close by. He'd probably be surprised at such a conversation opener. No, jasně. Nebudeme tady za sebe dělat hlupáka. Pojďme teda do našeho pokoje, nebo ještě se tady prohlídnem. Tady máme zadní východ. Yes, may I help you? Ten chlápek nás tam nepustí. Nebo možná by pustil, ale vidí to, takže naše hrdinka tam nechce ani jít. Yes, may I help you? No tak nic, no. Dokovat se dívá, tak nemá smysl tady cokoliv dělat. Menu and some travel agency leaflets. Pojďme do pokoje. I like this room, though the bed is much too big. Jo, vypadá to jako docela útulný pokojíček, pěkný. Nowadays, the small and dainty women's handbag is replaced by a heavy laptop case. Although they say that a woman's laptop case is big enough for everything, I don't need it now. Máme tu telefon a především notebook. The workplace of an agent on a business trip. Co je tohle, nějaká kubliha? Tak jo, máme poslat ty fotky na ústředí. My bureau issue equipment. Nejprve by to asi chtělo připojit foťák, jasně. Tak, a jedem. No connection to the antenna. Sakra. Jak to, že nám nefunguje anténa? Did I forget to plug it in? 12 voltů napětí. V čem je problém? They warned me there would be problems like that here. I need an adapter. Vyhodíme lampičku, dáme tam anténu. No jasně, to snad ne. Tomu říká malér. To jsme se asi měli trošku vybavit, ne? Možná by to chtělo zaskočit do nějakého elektroshopu. Asi s tím bude muset něco vymyslet. Otázkou je co? Výstup 12 voltů, taky. Tak asi budem
muset poněkud zaimprovizovat a připojit tu anténku nějak jinak, ale jediné, co by mohlo teoreticky fungovat, je ta lampička. Teda tohle by v reálu asi bylo dost šílený. Tak fajn, zkusíme to. Nicole, think. No, zatím jsem to moc nevymyslel. I better not tinker with a lamp that's on. Jasně, tak ji aspoň vypnem. I could use some wires to connect that. Simple ones would do. No, kdybychom to připojili tam, tak by to mělo fungovat. Napětí více méně odpovídá. Problém je v tom, že ten konektor tam asi sotva nadspem, že jo? Haha, kruci. A light bulb for direct current. Tak to je marný. There's some mildew in the cup. I have to let the cleaner in from time to time. Když si pěstujem v hrnku plíseň od kafe? No paráda. No tak tím naše hokus pokusy víceméně končej. Já absolutně netuším, jak bychom to dokázali připojit. Ale dědula někam odešel. Tomu se říká příležitost. I have no idea what to do with it. Aha. Tak naše hrdinka to stejně nechce vzít, to je škoda. I can't leave just yet. Tam se taky nepodívám. Je ještě nějaká skříň. Tableware. When will I find time for a glass of good wine? Je tu spousta nádobí a tady korek. Champagne cork. But I can't really tell the vintage from the smell alone. I have no idea what to do with it. Už je to tady zas, stejně jako v jedničce. Věci, které pravděpodobně budeme v budoucnu potřebovat, ale vzít je nemůžem, protože na to ještě není ten správný čas. A clean kerchief is sometimes essential to my work. I have no idea what to do with it. No nic, no, tak pro mě to znamená, že si musím aspoň zapamatovat, že tu ty věci jsou. Že se možná budou hodit. Tak, ale kam zmizel ten dědek? Podíváme se po něm venku. Ale... kdo pak je tohle? Nějaká povědomá osobnost, že jo? There you are. I have a request. Ah, would you like to join us? Sylvie Leroux, Miss Bonnet. Hey, how are you? Pleased to meet you. How can I help? I need an adapter for my charger. I can't charge up my cell phone. This is a common enough problem, which is why I buy several adapters every now and again. Oh, great. Unfortunately, my absent-minded guests tend to take them when they leave. I have nothing like that at hand at the moment. To se divím, že se neznají, vždyť se viděli na Maltě tyhle ty dvě. Možná se brát na sebe nepamatujou. Where could I buy one? Right now, probably nowhere, but I'll take care of it first thing in the morning. Too bad it can't be done sooner, but thank you. What about you, Sylvie? Don't you have one? I understand your problem, but can't help you. I left mine in Malta. Nothing to be done then. Will you wait with us for your meal? Thank you, but I have to go back upstairs. Please come back in a moment. Dinner is almost ready. I can't wait till tomorrow. I have to think of something. I could use a short piece of wire. Depends on what you have in mind. I have to dig around in my laptop a bit. How about a hair clip? I have a few lying around. Oh, that's perfect. Thank you. No problem. I'm going upstairs. Have a nice evening. Yeah, you too. Please come back in a moment. Dinner is almost ready. It's one of those useful little things that women always carry around with them.
No, tak jo. Pojďme si hrát s proudem. I když můj osobní názor je, že by to stejně naprosto nemohlo fungovat, už jenom z toho jednoduchého důvodu, že bychom tu sponku stejně nedokázali do toho konektoru vecpat. Nicole, think. Jo, tak to jsme ji teďka teprve rozevřeli, aha. These two pieces of the clip should fit into the plug. Ještě jednou. No. Ne, to ne. Připojit. Takhle. Zapnout. A jedem. Anténa už svítí, už bliká, už to tam je. And they're sent. Now our specialist will take care of the pictures. No, parada. Hello? New York FBI office, how can I help you? Ruth? You still at work? It's Nicole. I have a request. Oh, it's you, honey. Where are you, in the jungle? Very funny. I'm in Paris. Oh, right. I can see some pictures coming through from Paris. They're from me. What should I do with them? Give them to Nick. Have him take a look. You're out of luck. He's gone for longer. As usual. Well, give them to Fred then. Ask him to compare them with the materials on the puppeteer case. All right. Any specific hints? No. The position and attachment of the body, the broken mirror, the imprint on the glass, he'll know. When are you coming back? Soon, I guess. There's not much I can do here. In Paris? You can party all night long. How's my cat? Perfectly fine. Which can't be said about my refrigerator. Thanks. Bye. Bye-bye. No tak hlavně, že je kočka v pořádku, že jo? Ten foťák si asi vezmu zpátky. Fajn. A takhle už to asi necháme připojený, že jo? Jo, dobře. No a co teď, jdeme spát? Ne, nejdem. Co budeme dělat? Je, zase někdo volá. Inspector Petty. Nice to hear you. Did the officer deliver the evidence? Yeah, thank you. We'll analyze it. If I could draw your attention to the... Maybe later. The brass has asked me to pass on some news. Yes? We've got another murder. Looks like the same perp. Where? On Montmartre. I'll go there then, okay? Whatever suits your fancy. You'll have to find it on your own, though. Rue de Nouveau, 513. All right. Thank you for the call. Good night, mademoiselle. No, doháje. To vypadá, že ten loutkář se pořádně rozjel. Dvě vraždy za jeden den, nebo dokonce za jednu noc, to je síla. Co pak to tady máme? That's a good idea. I'll just rent a car. Pronájem auta. A rental car advert. Maybe they have something roadworthy. No jo, možná by to bylo lepší než jezdit taxíkem. Yes, may I help you? I can't sleep. Jet-lagged, you know. If I wanted to take a walk around the area, what would you recommend I see? This hour, the Place du Tertre. Oh, the artist square. More like tourists, but it does have a nice atmosphere. Artists draw portraits for a few euros. It's a waste of time.
I don't know. You're so pretty. They'll be climbing over one another just to draw you. Give them a chance. Maybe I should rent a car. I won't have to call cabs all the time. Are you going somewhere else afterwards? I don't know yet. Driving around the city during the day is not a good idea. You should take the subway or the bus. But it shouldn't be a problem at this time of day. Provided you can find a parking space. Either way, I'd like to have it now. Oh la la, it's late. There's no way I'll find you one now. Well, make it tomorrow then. All right. Could you call me a cab? But of course. But what about dinner? Just put it in the fridge for me. It won't be as tasty if it is reheated. Oh well. Henri, c'est Pierre Montagnac. Please send a cab to my hotel. Yes, straight away. Merci. The cab will be here shortly. Great. No sláva, tak honem, jedem na místo činu. Thanks, that's než all. Než nám vychladne mrtvola. A už jsme tu. Vypadá, že nás někdo špízuje. No, jsme v další oblasti, takže možná máme nový záznam v našem deníčku, jasně. Tak, 15. dubna 2008 v Paříži hotel. Musí tu být odstavec o slučitelnosti naší elektroniky a evropské elektroniky. Když se mi konečně podařilo vyřešit problém s instalací, poslal jsem fotografie a další informace RUT, žádala o porovnání se stopami zanechané loutkářem. Inspektor Petty mi volal, aby mě informoval o další vraždě na Montmartre. A teď jsme tu. Vypadá to na temnou ulici. Nikde nikdo, kromě policejních kár a kanálu. I really don't have to look at that. Dobrá, no, nebudeme se hrabat v kanále, tak fajn. Pojďme rovnou dovnitř. Tady se to stalo? I don't need that mode of transportation. Ani jsem nepředpokládal, že by o tom naše hrdinka byla ochotná přemýšlet, jo? Že bychom se vozili v kočárku. Asi to nepůjde. Something sticking out of the mailbox. Jo, to budou asi letáky, noviny, reklamní letáky a tak dále. It's too late for an uninvited guest. Jo, dobrá. Tady máme okno. The window is already half open, so it'll be easy. I won't enter through the window. Mě zjistit, kde se k tý... Jo, to bude tady. Jasně. Byt číslo 13. No. Vypadá to, že měl smůlu. Tak co strážníku, dlouho jsme se neviděli, co? Didn't let you go, eh? And I was already halfway out the door. The old man must hate me. You're not the only one. And he's not the only one to hate me either. Those criminals love to make us work weekends. What do you know about the victim? It's a girl. She was a regular here. Why can't men just stick to murdering each other? Any evidence? I'm telling you, the inspector was gobsmacked when he saw how much you collected there. I can imagine. But I'm asking about this murder here. C'est maman. Like the puppeteer? Whose apartment is that? One Jacques Dupree, a countryman of yours. They never heard a quarrel in this apartment today. That's very interesting. Have you...
You'll have to ask the inspector about the details. Except I think he's busy now. Is that know-it-all here? Send her up here. I'll come by at a later time. Tak snad abychom šli. Co pak to má tady? It looks like a toolbox. I may find something useful in it. Jo, třeba bychom tam něco našli. A locker filled with rubbish. Mrtvola už je v pytli. To si tentokrát nějak pospíšili. I'm here, Inspector. What's a beautiful woman like you doing here? You should be enjoying the delights of Paris rather than snooping around holes like this one. Thank you for your concern, but I already took a walk along the Montmartre. Oh, you needn't have. We'll mail you all the data you asked for. Well, since I'm already here, how about you tell me something about the suspect? Sure, he's an American by the name of Jack Dupree. How long has he been here? Several weeks. Fits with your puppeteer. We'll have to check the dates. Any evidence? Fingerprints? Yes, they're being compared right now. So, who's the victim? Jacqueline Lorraine, another dancer. This time from the Moulin Rouge. Judging by the hooks and ropes, her body was arranged too. He hung her up above the floor as if she were doing a grand jeté. Just there, where the blood stain is. Blood? Well, that doesn't sound like the puppeteer. He always prepares his victims meticulously. Well, he could have taken a shortcut this time. You think these psychos are some sort of divine creatures? But they sometimes lose control of the situation. I know what I'm talking about. I've seen it up close. What about the doll? Did he leave a doll? No, but most probably someone startled him. Do you have a witness? Yes, a woman living in this building. Did she witness the murder? No, but we've got the killer in our grasp anyway. Can I be present at his interrogation? Do you really want to sit around with us in those stuffy rooms? Yes, I do. Well, you know, we haven't exactly caught him yet, but it is a matter of hours. It's very important to us. We need to be sure whether or not he's the puppeteer. You will be. We'll squeeze him like a lemon. No, já bych takovej optimista v tomto případě asi nebyl. Can I count on you calling me? Like now? I'll try, but it's easy to forget when you're swamped with work like me. Of course, I can contact your superiors directly, but it's not quite the same as talking to a colleague who works in the field. See, I'm going back to the States. I want to have something substantial for my boss. He must be driving you hard, too. I can see it in your haste and your insistence. I knew you'd understand. After all, neither of us is sitting in a cozy cafe right now. I hope we'll have the opportunity to get to know each other better on private grounds. Yes, professional contacts distort true human relations. Please, take my car. The design is lovely, isn't it? Oh, yes. Thank you. If not now, maybe next time. I'm sure I'll come back to visit. I love France. My father comes from here. Really? Ah, that explains your French surname. My father can talk about French cuisine and wine for hours. I could feel you weren't born under the sign of the hot dog. And I could feel you had brilliant intuition. Just forget about the case for a moment. Go to a good restaurant. Enjoy life like you would a fine dinner. As you can see, not everybody lives to see the main course. Není nad to si nezávazně pokecat nad mrtvolou v pytli. Can I take a look around? There's no need.
This time we really did check everything thoroughly. Oh, no. That's not what I... We'll send you all the files, but stop nosing about here for now. Ale já bych si to tady stejně rád prošel. Will you let me know if something happens? Take my advice. Forget about the case for a while. Ten inspektor se nám snaží celou dobu jenom házet klacky pod nohy. Kde máme opět ty lana na zavěšení. Nicole, think. To znamená, že ten loutkář musí být opravdu dobře připravený, když jde na akci. Ale co pak není možný v těch lan sejmout nějaký otisky nebo tak něco? Michel Petty, police inspector. Tady máme vizitku toho otravního inspektora. Asi bychom měli opět zahájit focení. Tak jo. Co takhle si vyfotit inspektora? Třeba by nám šéf prominul. Třeba by na nás nebyl tak ostrý, kdyby věděl, s kým musíme pracovat, jak ten chlap vypadá. Ještě kdyby viděl, jak se chová. A reprint of Toulouse-Lautrec's poster advertising the Moulin Rouge. This won't work. African ritual mask. I think it's an original. Rituální maska. Wow, that's really old. It probably shows only silent films. The window is already half open, so it'll be easy. Don't touch anything, please. Ale no tak, já jsem si jenom chtěl prohlídnout ten kód. Don't touch anything, please. Ruce. Možná bychom si ještě měli nějaký stopy vyfotit. Mrtvolu fotit nemůžem, ale tady je stůl. Možná, že ten vrah utíkal tím otevřeným oknem. Chtělo by to zkusit promluvit s tím svědkem. I heard someone saw the killer. Yes, the woman who lives in apartment 12 on the floor below. What did she say? She passed Dupree in the doorway around the time the murder was committed. I'd like to talk to her. Is she at home or at the station? She's home, but she's very scared. What's her name? Agnes Bruchet. I'll try to talk to her. I'll go talk to that woman. I'm not sure she'll want to talk. Enklid, nějaký přesvědčíme. Good evening. My name is Nicole Bonnet. I'd like to talk to you for a moment. Madame Grouchet, I'm sorry to bother you at such a late hour, but I have to talk to you about the murder. I already gave them my statement. Now leave me alone. Just a few questions. I don't know you. No to si dělá srandu, ne? To je maření policejního vyšetřování. Za to by mohla jít sedět. I have to talk to you about the murder. Leave me alone. Tak ona možná viděla pachatele a nechce nám nic říct. Kruci. Možná bychom si ji mohli představit jako ten Petty. No to asi pozná, že to... Ale tak uvidíme. Inspector Petty is busy. He sent me to ask you a few questions. Let me sleep. I'm already at my wit's end after what happened. Madame Grouchet, I'm sorry, but this is necessary. This man can try to kill again. Maybe we'll save somebody's life. Jesus! And my life doesn't count for anything? You are safe. Did you get a good look at him? He ran out as if he was in a hurry to see his mistress. I only saw his back, but it was definitely that American. Jack Dupree.
Yes, dressed like always. The same height and hair color. I already told the inspector all of this. What was this Dupree like, as a person? Before, he was nice, but he didn't talk much. He couldn't express himself fluently in French. And back then, when he was leaving, was there anything odd about his behavior, apart from the fact that he was in a hurry? I don't know. Something metal fell on the sidewalk, like he dropped his keys, but he didn't even hear it. Thank you. Have a good night. I won't fall asleep without my pills anyway. Je možný, že by to byl náš vrah, ten Jack Dupree. Říkala, že něco kovového spadlo na chodník. Možná bychom se měli podívat ven, jestli se nám to nepodaří najít. No jo, ale tady venku je strašná tma. Jediné, co tady je, je ten kanál. I won't lift this metal grate without tools. Co tam je? I can't reach that. Nějaký náhrdelník. Ale my to nemáme jak nadzvednout. Chtělo by to nějaký páčidlo nebo tak něco. Ten strážník tam nahoře má tu bednu s tím nářadím. Takže když ho o nějaký nářadí, nějaký páčidlo požádáme, tak si myslím, že nám vyhoví. To snad nebude problém. I can see a toolbox behind you. A toolbox? Oh, right. Can I take a look inside? Better not. It belongs to Michel, the technician. He gets really mad when someone digs around in his tools. No, to si děláš srandu, ne? Can I look inside the toolbox? No, you don't want to get on Michel's bad side. Ale my to potřebujeme pro zajištění důkazů, ty vole. No nic, no, tak... Tak nic. A co budeme dělat? Že bychom ho nějak omráčili, to asi nebude správná varianta. Možná bychom ho mohli nějak odlákat. On tam pořád tak jako postává. Nemá do čeho píchnout. I wonder if anything interesting is written here. An old edition of the local newspaper. Vůbec netuším, co se tam píše. Snad něco o nějaký filozofii nebo co. Zkusíme mu ty noviny prostě nabídnout. This won't work. Ale jo, to bude fungovat. Have you read what they're writing about you yet? Really? Where? Where they say the police are clueless. It's really dark in here. A co teď jako? Anything interesting in there? You want to hear? Sure. Last week there was a bank robbery in Lyon. The police went in pursuit, but the criminals split up. One of them barricaded himself in some dilapidated house on the outskirts. The police used stun gas. When the smoke dispersed, the officers saw the thief standing in front of the building, calling to himself to come out. Do you have any more funny stories? We're ridiculed for being stupid, but what about the thief? I'm all ears. In Saint-Tropez, the police organized a presentation for tourists called A Safe Vacation. One of the demonstrations showed how a computer works in the patrol car. One of the people asking about the data collection system gave the officers his driver's license. Soon after, the screen displayed in large letters that the man was wanted for robbing a store. Have a safe day on duty. Bye. Bye. Policajti. No jo. Tak, ale to jako opravdu teďka můžeme tu bednu prohlídnout. A on si toho nevšimne. If it's closed. Treasures. What was I looking for again? If I don't find any new evidence, at least I'll have something to keep sandwiches in. Jak můžou na policii zaměstnávat takovýho troubu, to nechápu. Tak co jsme to našli? The proper place for evidence. Jo, fajn. Šroubovák. A long screwdriver borrowed from the technician.
A small thing, but it doesn't let the criminals sleep at night. Na otisky prstů. No, páčidlo tam není, ale snad to nějak zvládneme i s tím šroubovákem. Jo. The evidence should be properly secured. Jasně. There was a man here, urgently waiting to see you. Who was he? I think he was American. He couldn't wait for you, so he left a letter. All right. I'll read it as soon as I get back. Could you send a cab for me? Someone will be there shortly. Thank you. The pleasure is all mine. Tak to je vše, vrátili jsme se zpátky a řetízek jsme si nechali u sebe. Se divím, že jsme ho nepředali tomu policajtovi, tomu inspektorovi Pettymu, ale dobrá, no možná, že to bude takhle lepší. A bracelet secured as evidence. Jenomže nevypadá to, že by na tom náramku bylo něco zajímavého. Žádný emblém nebo jméno, nic. Máme tady nový zápis do deníku. 15. dubna 2008, Paříž, Montmartre. Na první pohled mohu říci, že modus operandi je stejný. Další záchytný bod je, že byt je pronajímán. Bydlí zde Jack Dupree, Američan, který přišel do Francie v poslední době. Oběť, Jacqueline Lorraine, byla jeho milenkou. Mluvila jsem s ženou, žijící v přízemí. Ona narazila na prchajícího Dupree ve vchodu. To je pro mě motiv na přemýšlení. Takové chování ukazuje na zločin zvláštně, které nepřísluší sériovému vrahovi. Možná, že někdo měl strach, že ho svědek viděl. V rošcu před budovou jsem našla zlatý náramek. Ach jo, ten překlad. Jako já jsem strašně rád, že tahle ta adventura se nějakého českého překladu vůbec dočkala. Jo, je to super. A rozhodně za to musím autorům poděkovat. Problém je v tom, že to je kolikrát takový dost krkolomný, jo, takový... Prostě chtělo by to někoho, kdo si tu hru projde a upraví ty texty tak, aby sedly, ne aby působily tak jako doslovně a nepřirozeně. Could I have that letter? Here you go. And the man didn't introduce himself. No, he was very nervous. That's interesting. Thank you. I'm innocent. Please meet me at the Pont des Invalides at 11 p.m. Please, don't tell the police. Jack Dupree. I'll meet him. Maybe he's innocent after all. This letter doesn't fit a serial killer profile. Ale, to vypadá, že ten Jack Dupree, to je ten chlap, který nás sledoval, když jsme do toho Montmartre přišli. Nechápu, jak ví, že bydlíme zrovna tady, jo. To je další taková podivná nelogičnost, ale dobrá. Takže půjdeme s ním na schůzku, vypadá to, že se strašně bojí, že po něm policie půjde. A nakonec ten inspektor v tom má evidentně jasno, že vrahem je právě on. Ale než za ním vyrazíme, tak by to asi chtělo poslat ty nový dva obrázky, že jo? And they're sent. Now our specialist will take care of the pictures. No, paráda. Tak foťák se opět berem a můžeme vyrazit. Jo, počkat. My můžeme vyrazit, až budeme vidět, kam máme jít. Where is the Pont des Invalides? Oh, that is quite far. You'd better take a cab. Could you get one for me, please? For what time? For right now. Calling now. Do you Americans ever eat dinner? I completely forgot. You'll starve yourself to death. I promise I'll eat it as soon as I get back. I'll hold you to that.
Are there any cafes here that are reminiscent of the early 20th century? If you would like to experience the flavor of Old Montmartre, you could go to the La Panagile. La Panagile? Does it have anything to do with the decadent La Bohème? Yes, the cabaret was immortalized in the art of its regular patrons, like Pablo Picasso or Utrillo. Oh, I remember. It's that distinctive building on the corner of a steep little street. That's the one. There you can listen to old chanson parisienne in an incredible atmosphere. I highly recommend it. Thanks, that's all. Tak, teď už můžeme vyrazit na tu schůzku. Perhaps I should take my laptop. I'll take down Jack's explanations straight away. Aha. Dobře, no, tak vezmeme si Noťa se sebou. Tady na něj máme obal. Nowadays, the small and dainty women's handbag is replaced by a heavy laptop. My main tool of the trade is a portable computer, not a gun. Přesto myslím, že by bylo dobrý pistoli nosit sebou. Ten loutkář totiž vypadá jako dost nebezpečný zločinec. I won't walk around Paris in a suit. Jeans and my favorite jacket. This will be more comfy. Nový outfit, no jo no. Vypadá to lépe. I need your help. You should turn yourself over to the police. I'm an American, like you are. I'll notify the consul. You'll have legal counseling and contact with your family. I'm already too deep. Someone's trying to frame me. Why should I believe you? Letters. Everything started with the damn letters I received in New Orleans. The police will surely take that into account. I can't help you. You have to see them. I stashed them in my apartment.